Mám tady 5 skleniček a v nich různé kapaliny. Med, syrup, obarvenou vodu, líh a olej. Zkusíš se řadit podle největší hustoty? Snad ano. Med, syrup, obarvená voda, olej a líh. Správně, teďkom si to půjdem ověřit. Pokud máme kapaliny stejného objemu, pak největší hustotu má ta, která je nejtěžší. Med váží 183 gramů, syrup 171 gramů, voda 169 gramů, olej 164 gramů, líh 150 gramů. Pokud víme, že objem kapaliny je 2 cl, můžeme si vypočítat jednotlivé hustoty kapalin jako podíl hmotnosti a objemu. Hustota lihu vychází 750 kg na metr krychlový. Hustota oleje vychází 850 kg na metr krychlový. Hustota vody vychází 1000 kg na metr krychlový. Hustota syrupu vychází 1200 kg na metr krychlový a hustota medu vychází 1450 kg na metr krychlový. Víš, co se stane, když dám sklenici s vodou na sklenici s olejem? Olej má menší hustotu, měl by se proto dostat nahoru. Dobře, ukážeme si to. Tak a teď ti namíchám Archimedův koktejl. Co to je? Namíchám ti ho a uvidíš. Pojď. Med, voda a olej mají různou hustotu a nesmíchají se. Med má největší hustotu a je dole. Nad ním je syrup a nahoře je olej, má nejmenší hustotu. Pokud do tohoto koktejlu nalejeme obarvenou vodu, tak se dostane pod olej a nad syrup, protože její hustota je právě větší než oleje a menší než syrupu. Je to důsledek Archimedova zákonu.